Já, víš co, já nevěřím lidem, ale kdyby mi kámoš, hele, kdyby mi přišel pešlák nebo někdo říct jako upřímně, hej, viděl jsem vál. Kámo, fakt jsem viděl mimozemšťany, vole. Tak bych jako se ptal, hele, jsi si jistý, neměl jsi nějakou halušku, nepožil jsi nějakou drogu, vole, nejebe ti. Neměl jsi nějakou odrazku někde v autě, vole, neviděl jsi nějaký odraz, něco. Že bych se ho jako, ale ptal bych se ho upřímně, jo. Takže kdyby mi, a třeba kdyby mi to řekla máma, hochu. Kdyby máma řekla, hele, byla jsem na chatě v lese, podívala jsem se a viděla jsem fakt něco, svítilo to, letělo to nad stromama, tak řeknu, máma, tohle? Víš, jako, to je ten vlastně ten příběh toho, jak se jmenoval ten dřevorubec. To mě hrozně mrzí, že ta jeho kniha nevyšla v češtině, protože to bych zandal. Jako to bych fakt sjel, jako to věřím, že bych sjel strašně. Travis Walton. Tak Travis prostě je příběh, kde si vlastně fakt musíš jako říct, že jako měl to zapotřebí takovejhle jako dřevorubec někde z lesa, ty vole, si vymyslet takovejhle příběh, ty vole, teď k tomu ještě měl vlastně, dá se říct, docela důkaz, jako on fakt zmizel, takže tam si prostě řekneš, proč by to, jako víš co, Travis Walton zmizel v lese, když sekali, nebo sekali, mám o tom video na YouTube, kde to jako rozebírám, je to starší už, ale dodnes se jeho výpověď nezměnila, nezměnila se výpověď ani jeho kolegů, který viděli prostě který viděli prostě ten neidentifikovatelný předmět, viděli, jak ho to srazilo na zem, lekli se a prostě potom Travis Walton nebyl k nalezení, já nevím, 5 dní nebo fakt nevím, jak dlouho. Pak ho našli, vole. Totálně prej u nich doma zvonili nějaký týpci prostě, psycha, takže šel na výslech, šel na detektor lži, po letech šel na detektor lži a prostě on nelže. Podle jeho prostě, víš co, oni přesně 40 let tvrdí to stejný, několikrát prošli detektorem lži, on napsal svou knihu, kde ho chuť, to mě úplně odjebalo. Pan si na tom založil živobytí, to je vše. Borec, který se do, já nevím, do 35, do 38 let živil jako normální dřevorubec s chlapama v malý vesnici, kámo. V malý jako nějaký americký městě, kde jako když řekneš něco o mimozemšťanech, vole, tak se ti většina města vysměje, budou se smát celý tvý rodině, budeš jakoby za blázna, budeš za místního idiota. Nevím, no, jako nevím, jestli by mu to za to stálo, když si jako vydělával nějakým způsobem jako dřevorubec, víš co, a najednou udělal takovýhle, jako zažil takovouhle věc, kterou vlastně řekl, že se mu stalo. Což on říká, jako nevím, jestli to je pro něj spíš nějaká výhra, nějaký peníze z toho, když celý život vlastně ho všichni mají za blázna a za to, že lže. Ale tam jde o to, že on zandal ty prostě detektory lži. A hrozně mi mrzí ta jeho kniha, že prostě to není česky, já bych nebyl schopný to přečíst anglicky, serem, že to není přeložený. A on tam popisuje úplně detailně, jak prochází nějakou chodbou a jak, mě se to úplně jebalo, to bylo fakt jak v nějakým Star Treku, ty vole. Že on přicházel, hochu, prej postupně k nějaký věci v tom objektu, v tom lítajícím válu. A že se to prej zhasínalo, kámo. Zhasínalo. A čím více přiblížil, fakt to jak ve filmu, a teď co když? A že jak se přiblížil, tak se prej takhle, jak kdyby promítlo, jak kdyby hvězdná soustava, víš co, jak on šel blíž. Prostě klasicky jak v nějakým filmu, jdeš blíž a ta místnost pozhasíná a pak se ti tam zjeví jako mapa, vole, kde můžeš cestovat, nebo já nevím co. Travis Walton Book. Kniha se jmenuje, počkej, ne, Fire in the Sky, ne, ale je to asi The Walton Experience, ale to prostě není přeložený. Napsal to prostě von, Travis Walton. A on tam, já jsem četl kousek, který jsem si přeložil jakoby přes překladač, kde popisuje to, jak to tam vypadalo, z jakýho to bylo materiálu, že to neuměl popsat. Hrozná halus. Je to matematicky nesmyslný, aby jsme byli ve smíru sami, hej, nejsme, hej, prostě jeho chů, kdo si to, jako, hele, je to strašně děsivý. Znám ten Fermiho paradox, ale když se podíváš na různý ty, mně stačí fotka galaxií, jako. Víš co? Mně stačí tohle a vím, že tohle je real, jako, víš co? Tahle fotka je prostě real, tohle je prostě real, tahle fotka. A už jsme se na to dívali víckrát. A tady v této situaci, víte, co se nachází v jedné tady ty píčovince? V jenom v jedné ty galaxii, v tomhle,
totální hardcore. Extrém, nekonečný, úplně pro nás nepřed... Prostě nevím, co ti mám na to říct. A pak se podívej, kolik jich je. A těch je ještě mnohem víc. Tohle je jenom tak takhle. A tam všude jsou ty galaxie, ve kterých jsme my. To není možný, prostě jakkoliv, vole, pobrat, Jenže mě zajímá, jak to tam vypadá, co tam dělají, kurva, mi z toho je na hovno. Ani toto není smítko, no, prachu celého vesmíru, no, není, prostě. Není, prostě, není. Není. Kniha, jak se jmenuje, kurva, je Travis Walton CZ úryvek. Já jsem našel český úryvek, počkej. Unos Travise Waltona je nejslavnější případ kontaktu s mimozemšťany. Šlo o životní trauma nebo promyšlený podvod? Skutečný příběh. Já jsem našel, hoši, jakoby knihu, přeloženou kousek. Travis Walton, kniha. Já to zkusím najít, kámo, to bych vám tady přečet. Takže já nevím přesně, jak se jmenuje ta kniha, ve který on to jakoby... Kde to popisuje? On to tam popisuje úplně detailně. Kde se probudil, jak se tvářili, jak vypadali, a on myslím tvrdil dokonce, teď si nejsem jistý, vole, to by chtělo ověřit, on dokonce tvrdil, že tam viděl člověka. Že na tom plavidle, na té palubě, nebo já nevím, kde viděl člověka. Že tam byl člověk. Jak kdyby s nima spolupracoval, nebo jakoby prostě viděl tam nějaký bytosti a pak tvrdil, že tam byl člověk. Že viděl buď to ženu, nebo muže, teď si nejsem jistý, jako člověka. No. Oni udělali film o něm, který on jakoby řekl, že ho hollywoodsky trošku jako, jak ti to mám říct, poupravili a že jako nebyl úplně nadšený s tím, jak ten film udělali. Ten film se jmenuje Oheň Fire in the Sky, to je podle toho jeho příběhu, ale tam oni jakoby, on je upravený, oni ho tam jako jsou takový zlí ty mimozemšťaní, kapou mu něco do očí, ty vole, a on říká, že to udělali jako hollywoodsky, že s tím on nemohl nic dělat, s tím scénářem. Ale ta kniha, kde on popisuje to úplně přesně, tak to je zajímavý, no. Počkej, já zkusím najít. Nenajdu, no, prostě. So what did the craft itself look like? It was On tady to popisuje a oni to zkoušeli CGI, aby to jakoby popsali. Víš co, jakoby, aby popsali to, jak to, co on vypráví, jako. So what did the craft itself look like? Jak to vypadá? It was a classic disc-shaped craft. The whole clearing was lit up with this weird glow. Že to divně zářilo. It was kind of a golden color. It wasn't like beams of light shooting out. It was just this haze of light. It started to move and started to get louder. There was a low... Thunder is kind of a rumble, and then there were other high-pitched frequencies. The energy discharge happened. So what did the craft itself look like? On prostě, on má rozhovory na YouTube a tak. A humans. The Joe Rogan Experience. So, what do you remember from that moment on? When I regained consciousness, it wasn't real quick. It wasn't real walking right up. It was real slow. It was dim. My consciousness was kind of like in and out for a while. I didn't know. To přeložený automaticky. Zní to jako kdyby jsi to vymyslel. Jo, proto už tvrdí 40 let úplně to stejný. Byl na všech ochů. Opravdu zmizel na 5 dní. Našli ho dezorientovanýho v nějakém městě, úplně random někde. A je to už, je to jeden z nejvíc jako příběhů jako o únosu člověka, no. Ty titulky byly v prdeli, no. Was the pain and the feeling that I was mortally wounded, something was so wrong inside. On totiž oni prostě sekali dříví v lese jako hodně. Často, prostě to byly jejich živobytí, dřevorubci, vole. Je to Travis, tohle je on, skutečný. No a oni jeli a viděli, jak kdyby hořel les nebo něco, se k tomu vrátili autem a jedinej von vylezl z auta a šel se k tomu podívat blízko.
on stál prej někde pod tím, čuměl na to, oni ani řvali, ať to prostě nezandá, a najednou prej, jako tam mluví o té energii, že napálila do země, že ne jakoby do něj, ale jak kdyby do země. Teď jsem si řekl úplně takovou teorii, jo, berte to fakt jako fantazírování. A ta ho odhodila do prdele. Nejsem si jistý, jestli ty kámoši i v reálu se lekli, odjeli, potom se vrátili, on tam nebyl. Ale teď si říkám, on se probudil na té lodi nebo někde. Ten film, nevím, jestli je worst, no, jako, hele, asi bych si spíš s ním pustil rozhovory než ten film, protože ten film je fakt takový, to nemá nic moc, má to něco společného s tím jeho příběhem, ale to, co on komentuje, je trošku jiný. Co když chtěli odletět do je to fakt, berte to fakt jako teoreticky, jo, co když... To jsme viděli, ochu Henry. Mrkni na tohle fakt super krátký video o velikosti vesmíru. Viděli jsme to, tohle jsme viděli víckrát, akorát mi z toho totálně drbe, ochu. Totálně, totálně. Děkuju, šéfe, za donate. A děkuju za to, donate 250 korun od Redina. Děkuju, hoďte mu fety prachy hype. Co když chtěli jenom odletět a odhodili ho? On říká, že se probudil vlastně na jejich lodi, jak kdyby hrozně jako porouchaný, poničený. Víš co, oni ho prostě odhodili. Oni prostě nějaká ta energie do něj napálila blízko a odhodila ho to. A co když ho chtěli hodit do pohody? Co když by to nedal, kdyby ho tam nechali? Co kdyby prostě, já nevím, víš jak to myslím? Co když ho prostě vzali a hej, vemem ho sem a jakoby vyléčíme ho. Chtěli jsme odletět, borec nám tam vlezl, víš co, rozštípali jsme ho, vrátíme ho. Protože on říká, že cítil hrozný strach, když je viděl, že jako prostě viděl někoho, no já to zkusím to pustit. The pain. To přišel. My consciousness was. Prostě se probral. Ano. I didn't know where I was. Nevěděl, kde je. The pain and the feeling that I was mortally wounded, something was so wrong inside. I felt like I was dying. And this is what really fueled the panic. Paniku. On se probudil a myslel si, že mu něco dělají. Kámo, on to vidí v té hlavě, chápeš? On to vidí. On to prostě vidí. On to v hlavě si to pamatuje, hochu. The panic when I finally laid eyes on these creatures. Mental programming that we get from Hollywood. No, on to říká, z toho Hollywoodu máme. Invading monsters, you know. Jsou to monstra. Didn't help, but I instantly associated this feeling of dying with pain with them. Chápete, co říká? On tady říká, že Hollywood vlastně už znali nějaký filmy o mimozemšťanech v té době asi byli. Takže je vlastně vykreslovali jako nějaký nebezpečný zlý a on se probudil, vole, a chytl strach, že mu chcou ublížit prostě. Feeling of dying with pain with them. So I was combative immediately. Okamžitě chtěl bojovat, no. Where were you? I was lying on my back on a raised table. There was a light above me. It was not real bright. It was not so bright that I couldn't see the outline of the fixture, but what did the fixture look like? Kind of like that, only much fixture? Larger. Zeď? Just strop. A soft glow. And in the movie there's a little bit of striking on the part of the aliens against me. That didn't happen. Že ho napadli, jakoby. On se vrhl na ně. Ve filmu je, že vlastně jako jdou do něj, nějakým způsobem jsou agresivní a tady on říká, že se probudil a že zautočil na ně, protože se bál, vole, že mu ublíží, že jo. One closest to me, I felt really weak. I didn't have enough strength to do much. So when my arm contacted him, he just fell back very unexpectedly easy into the other one. Že neměl sílu a vlastně jak narazil tou rukou, že ho chtěl vlastně odstrčit, tak i jak on neměl sílu, takže byl hrozně lehkej, že hnedka do něj hypnul, sorry, neznám to slovo, strčil a on narazil do toho druhého, že byli takový jako, já tomu nevěřím, prostě Jardo, to je v pořádku, to jako nemusíš, ty vole, víš co, on ti netvrdí, ať tomu věříš, ale zkus si o tom něco zjistit, vím, že je to těžký, víš co, on to je prostě,
Víš co, kdybys dneska přišel s tímhle telefonem, vole, do středověku, já vím, že to je zvláštní, a kdybys s tímhle telefonem přišel do středověku a někomu z kámo ukázal prostě totálně, že se toho dotkneš, svítí to, že takhle zapneš světlo tlačítkem, že se toho dotkneš a něco to dělá. A ten člověk by to šel říct, vole, někomu do hradu, tak by mysleli, že je naprostý blázen, víš co, a je to 100 let zpátky třeba, nebo jako středověk dál, ale ani 200 let zpátky by ti prostě nevěřili. A ten borec mohl vidět něco od někoho, kdo je prostě mnohem dál. A víš co, je to zajímavý, no. And I rolled off the table in the other direction. And they came around the table and the three of them were coming towards me. And I just grabbed something from behind me, an object off of the shelf there, and started swinging it at them. What was the object? It was just some large, long cylinder or rod, glass, some clear material. Čirý materiál, sklo. Už je fascinující, jak tam je prostě takový věci, které jsou jiný, víš co? Budou říkat, jak vypadají, všechno řekl, všechno, detailně, co si pamatuje. I wasn't studying it, I was looking at them and swinging wildly, screaming threats. Tady to trochu posral. Jako myslíš čím, že vzal nějaký předmět, jo? Jako hele, tak jako pamatuj si, že nechci se ho zastávat, jo, ale teoreticky. Pamatuj si, že se zbudíš se na nějaký neznámý mimozemským plavidle, ty vole, kde jsou kolem tebe mimozemšťani, přitom před chvilou ještě sekal dříví a asi jako to, co, to, že máš takovou schýzu a něco vemeš do ruky a začneš, vole, kolem sebe máchat, že chceš se bránit, nevím, jestli budeš zrovna chtít, jako jestli si budeš pamatovat zrovna tu věc, vole, po který zhrábl úplně v největší panice, jenom aby se zbránil, víš co. To se ho nechci jako zastávat, ale v takovýhle situaci jako asi nemyslíš na to, co vemeš ze stolu nebo něco. Prostě jo, chceš hledat zbraň, chceš se něčím ubránit, chceš prostě, on nemohl vědět, co to bylo, k čemu to bylo, prostě něco vzal a začal tím máchat, aby se ubránil, no. On byl na hypnoze, právě on byl na hypnoze. Byl víckrát na hypnoze, díky který pak dopsal tu knihu, aby si vzpomenul na jako detaily, myslím. Nechci si vymýšlet, já jsem to četl pár let zpátky, tady ty věci. They stopped. And hell yes. Planning on... Čau, Máco. Dobrý den. Děkuji ti moc za 26 měsíční resub. Děkuji. Attacking more fully, just making way past them. The only doorway I could see was on the other side of them. And it looked like a doorway? Yeah, it looked like a doorway, just a, you know. And what did they look like? Jak vypadali oni? It's a pretty typical description nowadays. Very large eyes, hairless. Two eyes, nose, mouth. I didn't see them speak or no change in the expressions. Huh. And Au! Konečně po práci tady. Hezký večer všem. Čau Crazy Potato, dík za 50 korun. Čau chlape, čau. In the face of all the screaming and the fear that I was projecting, their lack of reaction probably just added to my panic. But did they feel like they were a living creature, or did they feel like they were a robot? Like, well, they were without expression, I'll say that. But you know, I've had 45 years to think about that, and more recent years, I think, well, maybe if they're telepathic and it's developed enough to where they don't need to talk. No, jasný. They also don't need facial expression. Right. No, jasný. And so their ability to communicate with each other would be much... On to popisuje jak ostatní definice ufonu. Tak jak to, že se to tak shoduje? Jak to věděli ti, co psali nějaký popis o nich? A to, kdyby to četl, a kdyby to nečetl, třeba si to napsal, to opakuje, protože se to naučil. Říkám, to, o tom příběhu si musíte každý udělat. Já vám tady nepředložím důkazy, týpka, víš co? Richer and more complete than we have, and speech and frowns or smiles or whatever would become obsolete pretty quick. Yeah. Well, that is a theory about where human beings are headed. If we continue to evolve, that we will one day reach this point where the biological limitations of our monkey bodies.
No jasný, tohle říkám furt, brosku. Představ si, že naše civilizace má jen pár desítek tisíc let. No. Vesmír je starý miliardy let a je velká pravděpodobnost, že jsou civilizace o miliardu let starší než my, miliarda let navíc ve vývoji, kde asi jsou, co dělají, co umí, co jsme dokázali za 100 let. Jo. Co jsme dokázali, víš co, dotykový telefony, vole, vytváříme tady nějaký softwary, umělou inteligenci, vole, virtuální světy, prostě herní, ve kterých hrajeme, skoro hologramy už, víš co, lítáme, jako to, co za 100 tisíc let, co bychom vytvořili za 100 tisíc, a třeba oni jsou takový, že spolupracují úplně na jiný úrovni, vůbec mezi sebou nebojují, třeba mají úplně jinou mentalitu už od začátku toho, co prostě byli stvoření, nebo co prostě se objevili někde, tak můžou spolupracovat, takže oni můžou být na takový úrovni, že vůbec, hochu, jak ti to mám říct, oni můžou být technologicky, morálně, mentálně na takový úrovni, že už ani nepotřebují nic, mluvit nic, jedou, jsou energie, prostě nemůžem pochopit, já už jsem to říkal víckrát, nevíme, jaký mají materiály, nevíme, co je jejich jako materiál, se který jako stavební nějaký prvek provět, no prostě vůbec nevíme, vole, víme hovno, přesně proto jsem udělal ten merch, víme hovno, vole. To je přesně to, co říkám, víme hovno. Neurotixy TV, děkuji za sabíček, děkuji. Je to teorie, ale víme hovno. We'll slowly start the biological limitations of our monkey bodies. We'll slowly start to fade away and we'll have different abilities to communicate. Well, why would we need to frown or smile if you can save much more? And also their musculature, did they look like smooth, like they had no clear muscles? Yeah, they were pretty smooth, very light. When I hit the one, it fell back into the other one pretty easily. He weighed hardly anything. Like a little kid? Yeah. That was the most terrifying experience of my life. But when I tell this story and try to relate to people, I'm trying to communicate what I experienced and how utterly, utterly traumatic that was and how so devastating. I was, you know, ahoj, pozdrav, prosím, přítelkyni Sáju. A Sajce, čau, pozdravuj Sáju, kámo, ať se vám daří, užívejte. Zdravíčko. Catatonic for weeks after it happened, but, you know, on the verge of catatonic for weeks after it happened, but, I don't want to relate this story in order to inspire fear, because I've had enough time to think about it that I think that it was unwarranted that my... Říkám, že důkazy jsou, no mé to najdi z toho městečka, zmizel, no jako důkaz o zmizení, o tom, že ho našli dezorientovanýho, o tom, že potom šel na detektor lži hnedka, hrozně to bylo jako, to bylo docela jako... Kromě těch lží, který se dají ochcát docela snadno. A teď Jardo, teď mi pověz, jaký důkaz by tě přesvědčil? Já si myslím, že ať bychom přišli s čímkoliv, našel bys si, že to není pravda. Toto teda rychle uteklo, užívej si, dokud můžeš, díky moc za všechno a taky zdravím chat fetiok, fetihip, fetihip. Petr Stanovský, děkuji ti za 17 měsíční lísa, vítej zpátky, zdravíčko, šéfe, děkuju. Hele, musíš pochopit, Jardo, že jediný argument, který by tě přesvědčil, je to, aby ti přivezl totální HD soubor, kde to natočil. Potom by stejně řekl, že to je fake. I kdyby si donesl něco z té lodě a potom by to nějakým způsobem jako vědci analyzovali, tak prostě není tady věc, Jardo, o který bys mi řekl, dokud bys to neviděl na vlastní oči, že tomu věříš. Rozumíš, co ti tady říkám? Nemyslím to vůbec špatně, argument, jako diskutujem. Jde o to, že když tomu věřit nechceš, tak tě nepřesvědčí nic jiného než tvoje vlastní oči. Můžeme říct cokoliv, ty vole, on může říct cokoliv, on může prostě tvrdit cokoliv, ale on si nedonesl nic, víš co. Třeba na základě DNA na jeho kůži, myslím si, že na něm našli radioaktivitu, což nevím, jestli je realita nebo bylo jenom v tom filmu. Teď si nejsem jistý. Taťka Bíren, děkuji taťko Bírene. Promiň, nevím, jestli to čtu dobře. Čauky Karlíto, jak se máme dnes? Doufám, že jsi měl hezký den, máme tě s přítelem moc rádi, posílám plno lásky a držíme palce, že bude lépe. Myško 420, pozdravuj přítele, moc děkuju, že koukáte a děkuju za 50 korun, děkuju. Takže znovu říkám, není tady možnost jakýhokoliv důkazu, kdyby neutrh ruku mimozemšťanovi a kdyby se to tak stalo, tak mu to samozřejmě zabaví a tak. Jmenuje se Travis Walton, můžete si k tomu přečíst spoustu jako věcí, ale fakt není případ, kdy člověku někdo tohle uvěří v dnešní době, dokud to neuvidíš na vlastní oči. A
se zlepšováním umělé inteligence, technologií, různých deepfakeů bude ještě těžší poznat pravdu a vůbec něčemu věřit. Randa je, jak se všichni snazí předhanět a prosadit svou pravdu. Otazník, otazník, srali hory, je to jedno. Otazník, otazník, a zby ho unesli a opichali ho do prdele, tak by věřil. Overpower, děkuji ti za 50 korun. Hele, já chápu, že lidi nevěří. A je to v pořádku zpochybňovat věci. Já jenom přemýšlím nad tím, že musí být v jeho pozici strašně těžký říct, hele, unesli mě mimozemšťani. A jako fakt jsem to viděl. A jako fakt jsem to zažil a jako fakt nekecám. A jako to je fakt strašně něco, co... Já to nemůžu vysvětlit, no. Je spoustu takových příběhů, ale Travis Walton je fakt jako... Tam si řekneš, ty vole, co viděl, co zažil, jako, co, víš co. V té době ještě, kdy on byl dřevorubec, říkám, to byla doba, že jo, on říká, že to je 45 let zpátky, hoši, to je jako, když jste někde řekli, že vás jako unesli mimozemštění, tak jako, že... A ještě jste z malého amerického města nějakého. To je, jak kdybyste tam jako s prominutím řekli, že jste homosexuál, nebo jako něco, víš, jako to prostě se nesejde úplně s pochopením. To prostě se nesejde, jo, věřím mu. Nevím, co viděl, ale věřím mu. Prostě nevím, co viděl, ale věřím, že něco zažil. Nevím, co. A nebylo to asi úplně jako příjemný nebo něco, víš co. Ale víš co, tam jde o to, že oni byli i ty jeho přátelé na detektoru lži, kteří tvrdili, že já vím, že to jde obelhat, ale co teda chceš víc, víš co? Co tady máme k dispozici? Ano, mohli mu zeškrábnout z kůže něco, co prostě mohli najít, já nevím, něco, no, nějakou radu, něco, co prostě nevím. Ale nemáme k dispozici nic, jak můžeme ověřit něčí pravdu, než důkazy, nějaký fyzický doníst, anebo prostě detektor lži. Tam... Oni byli asi 4 s ním dřevorubci, 3 kamarádi, kteří tvrdějí celý roky to stejný. Jak ho viděli, zmizet a všechno. No. Já vás tady nepřesvědčuji o pravdě, já jenom říkám, že nejsou, není možnost, abyste tomu uvěřili bez toho, aniž byste to viděli. Protože vždycky se najde argument k tomu, že to, ne, že to není možný. On vlastně říká teď, že nechce, aby si lidi mysleli, že jsou agresivní, protože on vylítl na ně. On se prostě probral na nějakým tom plavě, na nějakým tom místě, na nějaký ty lodi nebo co. A on vylítl na ně vlastně. Bylo to pro něj traumatizující, říká, ale že vlastně... The fact that I was returned at all is pretty significant, you know? Jo, no, oni ho vrátili. On po 5 dnech se vrátil, víš co, kdyby... Což fakt se někdo nevrátil, hochu. Jak zbývají únoty. Kde jsou jako ty lidi? No? Což, víme ho. The idea that these beings are just kidnapping people willy-nilly and doing terrible things to them, I don't subscribe to that theory. Now, I try to separate what tomu. I actually experienced from things that I've concluded just from thinking about it, but it seems to me that, I mean, they've been seen, observed, there have been sightings for all, you know, before I was born. Had you heard of the Betty and Barney Hill story before you were abducted? I probably had, but... Tady vlastně se ho ptá, jestli slyšel o ně. V té době už se určitě mluvilo o mimozemštěnách a tak. A prej byl někdo unesený a on to asi slyšel, víš co. Takže tam si můžete říct argument. Dobrý, slyšel to, někdo ho unesl, někdo někoho unesl, vymyslím si to taky, budu ve vatě, vole. Ožerem se, já se schovám někde na 5 dní, vole, a řeknu, že mě unesli mimozemštění, víš co. Protože vidíš, že už nějaký takovýhle případy byly a v té době už o těch případech věděli. Hell yes. Takže si řekneš, jo, ty vole, tak on prostě si řekne, že to udělá taky, víš co. Nebyl to člověk, který nikdy neslyšel UFO. Jasně to slyšeli, no. Ale asi to tak nefrčelo, jako v té době, jako jen tak říct tohle. A nebo to frčelo. A říkám si, že v tom malém americkém městě, když jste něco takového řekli, tak... Dani Krikle, děkuji za dvouměsíční resub. Děkuji, Dani. Daníku, děkuji. Smrdíš. Já nad tímhle celkem premyslel. A co když Light, kteří jsou roky nezvěstní a nejsou absolutně zadné stopy, nezmizeli jen tak, ale třeba někteří z nich byli uneseni. Spooker J, víš co, hele, nejvíc lidí je prej se ztrácí v nějakých obrovských jeskyních v Americe a tak, to jsme někde už viděli, jako.
ale jsou lidi, kteří zmizíme ze stopy. Jako bohužel, kolik stojí Amíko, si až prodal, okamžitě to kup, to je jako dost jako, to je dost rare, kámo, jako víš co, asi. Protože je to jedna z prvních takhle, tyhle, to bude ještě víc stát za chvíli. Hell yes. Rajče, děkuji za darovaný sabíček pro Flagmouše. Jde o to, že i lidi dělají píčoviny, únosy a odporné věci, ale teď si říkám, tyhle, co když fakt někdo prostě unesli někam pryč, ty vole. No, hustý, no. If I thought if they had some sort of sinister intentions, it'd be a done deal. They wouldn't be sneaking around, hiding, and I believe with that level of technology. Look at it this way: human beings, just virtually everything technological that we have is just a few hundred years old. Before that, the most technological thing we had was fire, and in just za tu dobu. To je dobrá myšlenka, to je prostě na místě myšlenka inteligentní. My jsme fakt v technologii noví. I když máme jako věci, které už nám přijdou moderní, tak my jsme fakt jako ještě, vole, hovno, jako. Jako je to hustý, je to fakt neskutečný, co jsme vyrobili, vole, když se probudíš někde, jako když jsme byli z řeky, z pralesů, vole, víš, jak to myslím? Neskutečný. Neskutečný. Fakt neskutečný to je. Ale co když někdo spolupracuje už 100 000 let? Co mají? Kde jsou? Víš co? Co když si fakt lítají po nekonečném vesmíru a sledujou v ostatní bytosti, které se zatím vyvíjejí? Co když se jen tak přijedou pojatá, ty vole, tady něco valí, teprve 2000 let, jdem to zčeknout, jenom se jim ukážem, jen tak tam prolítnem, ať vědějí, že se tady něco děje v tom vesmíru, třeba jim to jako řekne, hej, nejsme tady sami, mohli bychom na sobě pracovat, měli bychom to objevovat. A některé civilizace si řeknou, oh, super, jdeme spolupracovat, jdeme to objevovat. A potom je přijmou do nějakého vesmírného společenství a už pofrčej. A co když je tady pár planet, který se rozhodli radši mezi sebou bojovat, vymýšlet technologie, aby měli lepší zbraně, hrabali zlato a peníze. A bohužel to jsme zrovna my. Přitom už jsme měli pár důkazů, víš co, naše vlády si to tajej, na jiný, to jsem řekl jako hustej vál, co když na jiných, říkám, ty jiný bytosti v jiných galaxiích, kteří teprve jsou na tom s technologiemi jak my a už se jim taky objevují na nebi různé věci, tak co když to pobrali z jiného, co když si to netajej, tam nějaký vlády, víš co, co když tam prostě ty lidi říkají, hej, tak pojďme, tady to lidstvo, poslouchejte, viděli jsme něco na nebích, asi tady nejsme sami. Pojďme se všichni snažit, pojďme se snažit kontaktovat, pojďme s nima snažit se navázat kontakt, pojďme se snažit technologiemi zjistit, co se to tady odehrává na tom hvězdném nebi. Ale u nás my jsme tak nastavení, že hej, my válčíme, hrabeme, schováváme si všechny tajné informace, aby jsme udrželi ten náš systém, který jsme roky vymýšleli. Co když někde jinde to vzali jinak? Co když se na nás dívá jako, že hej, dojde jim to? Hej, dojde jim to, ty vole? Tak se jim sem tam ukážem, sem tam prolítnem, sem tam prostě uvidíme, sem tam necháme něco spadnout, něco uděláme. Ne, oni se zase utajili, normální lidi tomu věřit nikdy nebudou. Ještě natočili hollywoodský filmy, aby tomu vůbec nevěřil nikdo, že to je jak z filmu. Chápeš? Co když někde jinde to pobrali jinak? Já doufám, že jste mi to řekli dobře, že jste mě pochopili dobře, že v jiných, na jiných planetách to mohli vzít úplně jinak a spolupracovat s tím, aby zjistili, co se to děje a společně se jako snažili kontaktovat. Ale my ne, víš co, nás jen tak čekujou z dálky a říkají si, ty vole, tak snad jim to dojde za pár set let, víš jak. The most technological thing we had was fire. And it just Pešláku, vole, Starfest promuju furt přes můj vodcast Brno, Ostrava, kupujte lupery nejvíc. Technological that we have is just a few hundred years old. Before that, the most technological thing we had was fire. And in just the last 50 years, the progress of our science has grown to far overshadow everything we had accomplished in thousands of years before that. No, jak to jede? So I'm thinking what astronomers tell us about these other star systems is that they could be hundreds of thousands, millions, or maybe billions of years older than us. No. So if we accomplished
the kind of technology that we have in a few decades. Co říkám furt? What is? Ale já už jsem to slyšel na rozhovoru, a neskopčil jsem to, už jsem to myslím teda, snad jsem si to jako logicky. Když budou prostě dál, tak můžu mít úplně co jiného. Nekopíruju, to je i moje myšlenka, myslím, doufám. Possible with millions of years of development. I mean, we couldn't begin to recognize what they're capable of. Když nebudou chtít být vidět, nebudou vidět. It really is an interesting conundrum because we know what we can do and we know where we came from. We have a very clear history of technology when it comes to humans. And we also know that there are planets surrounding stars all throughout our galaxy and all throughout the universe. But we're still skeptical. It's so fun. It is. But for a guy like you, who's actually encountered it, even though you saw it. Slyšel jsi o chlapovi jménem Jim Sullivan? Jo, natočil jsem video. Který napsal píseň UFO a poté také zmizel. Našlo se jeho auto uprostřed pouště se všema jeho věcma. Dardete 04, děkuji 50 korun, točil jsem o tom video, je to na YouTube. Ale tohle je jakoby za mě úplně ten nejzajímavější příběh a ten, který mě úplně jakože, ten mě fakt jako v hlavě dělá solidní sekec, jako tohle je fakt hustý, no. It had to not seem real. Oh yeah, you're questioning your sanity for sure. I mean, it was like, I was practically catatonic for days. It had to not seem real. Tak. Oh yeah, you're questioning your sanity for sure. I mean, it was like, I was practically catatonic for days afterwards. Catch new episodes. Nemá tam, jak popisuje tu loď, bohužel. To bylo v tom. The Joe Rogan Experience. Let's take it back to the day that this happened. You're 22, you're logging, in the woods. Tell me what happened. Well, Děkuji ti, že jsi tu s námi, Fetilov. Tvoje streamy jsou originální, protože jsi svůj Fetilov prostelav it Fetimomlov. Koukání na tebe mě hraje u srdíčka, Fetino, jasně. Míško 420, děkuji ti moc za 250 bitů. Děkuji ti. Titus 021, děkuji za 50 korun. Děkuji za krásný večer, já moc děkuji. A děkuji Kvongotomovi za sabík. Kvongotome, děkuji. Kvongotom, děkuji. A dobrá spolupráce, Míško. You know, when you're done working the hard physical labor. To je v prdeli, jak to je, vole, ty přeložený. You know, when you're done working the hard physical labor, everybody's kind of jacked up and there's a whole lot of chatter in the... Kurva. Co když už tady byly civilizace, které chtěly spolupracovat? No jasný, Atlantida. A ty odnesli a nechali tady na zblbce, co válčí. Hm? Kdo ví, co tady bylo všechno za typy humanů a měli úplný jin myslení. Jo? Ale my jsme agresory, tak nás tady nechali. No my, jako my lidi, víš co, mohli tady být jiný, víš jak to myslím. Já si myslím, že je to velmi možný. Třeba víš co, řeší se Atlantida, vole, Májové, že to prostě byly úplně na jiný mentální úrovni. Taky to byli lidi, víš co. A kdo ví, vole, jo, třeba si řekli, hej, tíhle jsou v pohodě, berem je. Říkám, já vám v tomhle fakt doporučuji, když jsem na hovno čtenář, tak pro čtenáře vím, že vás hrozně bude bavit Erich von Däniken. Erich von Däniken, já jsem si koupil všechny knihy, protože si je jednou chci strašně přečíst. On už se kdo ví kolik desítek let zabývá tím, že zjišťuje důkazy, fakt jako důkazy o tom, že na téhle planetě už dávno byli mimozemštění, že my jsme je přijmuli za bohy. Víš co, když někdo v Egyptě viděl, vole, jít z nebe nějaký světlo, vole, tak si myslel, že co to je, no něco prostě víc, takže... A on jako fakt tam zahrnuje jako důkazy, hieroglyfy, věci a má strašně knih, který jsou neskutečně dobře hodnocený a nestojí moc peněz. Je to od Erich von Däniken a říkám vám, že najdete spoustu knih, od nich asi, mají asi 10 v Česku, přeloženo 15. A jsou i audioknihy, ale doporučuji spíš jako knihy podpořit nějak. A tam fakt jako
jako hodně lidí to chválí, protože on si jako nehraje. On tam jako neskouší na vás nějaký píčoviny. On fakt jako zkoumá, jezdí prostě kdo ví kolik let, tomu pánovi asi 90, tyhle 5, já nevím kolik. A podívejte se na to, no. Je to Erich von Däniken, se to píše. Je valba, že tu knihu jednu měl už táta doma, když jsem byl malej. A furt ji mám, furt někde je, myslím ve sklepě nebo doma ji mám, furt ji doma. Že jo, tak přes 25 let. Keau posles link na ty knihy. Dejfe, stačí napsat do Google Erich von Däniken na Heuréce, bráško, úplně jednoduchý. Fakt, jich je tam strašně moc, strašně to má hodnocení a on tam popisuje různý jako výtažky z historických textů, kde prostě byly nějaký plavidla, no prostě hej, já jsem hovno čtenář. Ale fakt, pokud vás zajímá tohle téma, vyhledejte si tohohle pána, pokud si máte chuť něco přečíst, jako. To je real shit. Děkuji, Dejfe. Car, we're just talking away, you know, it's starting to get dark, we just loaded up. To kategorie sci-fi, v pořádku. Tak nemůže to dát kategorie, jako, co to má být, jako. Our equipment, we're headed out. Ono to není na pokračování, takže si můžete podle mě vzít, jakou chcete. Já bych řekl, že ono to nebude lehký čtení v některých situacích, ale co tam bylo? Bohové, něco bohové bych si vzal, tu knihu Bohové, to je o tom vlastně, kurva, jak to je, Bohové, něco, Erich von Däniken, Bohové ve smíru, něco, nevím, něco takového bych si vzal asi. Šok z bohů, jo, něco takového, šok z bohů, něco takového tam je. Tak tam jako tam bude podle mě popsaná tady ta teorie toho všeho. Jakože jak jsme hodnotili, kdyby něco jsme takového viděli, nebo něco takového viděli. Ale fakt zajímavý. Představa, že jsme ve vesmírném společenstvu. Nadhera, ale když se kolem sebe podívas, tak je to jakoby zůstalo nejvíc sobců a agresorů. Ne. Všichni všechno schovat a pro sebe a jen jsem tam nějaký zbytek genu předeslých civilizací, které byly mizenci a ty nevzal. Hele, OP, já bych řekl, že na světě je spoustu nádherných, láskyplných, energicky nabitých lidí. Fakt jo, ty vole. Neskutečný jako počty. Fakt skromný, laskavý lidi. Fakt věřím, že jich tady je fakt hodně. Je. Ale lidstvo jako obecně, když se na nás lidi dělají nádherný, neskutečný věci. Proto tady v tom případě vždycky doporučím knihu, kterou jsem přečet, takže tady můžu machovat, je A my chlapec hvězd. Už vám ji říkám, kdo ví, jak dlouho. Je to strašně jednoduchá knížka, je to napsaný jako pohádka pro děti v úvozovkách. A je to přesně o tom, že tam se potká malej kluk, Pedrito nebo Pedro, myslím, s mimozemšťanem, a kterýho, ale je to hodně jako deep, ono to je jako lehký, jako taková pohád, no, není, no prostě je to skvělý, fakt jsem to přečet. A tam je to o tom, jak se vlastně on ho veme jinam, kde pochopili to, že spolu musí spolupracovat. A vím, že v té druhé knize byl moment, kdy mě to rozštípalo, že kniha mě takhle rozštípala. Těchto teoriích je nejhorší, že se dají velmi těžko vyvracet. Pokud k tomu chce člověk přispívat zodpovědně, třeba jak to dělá věda, věřit by jim neměl. Otázky typu co, když nemají moc smysl. Pokud něco dává smysl, tak věřit teoriím, které se výrazně liší současnému poznání. Ty o tom je to mě složitý na mě. Jasně, že ti nemůžu. Hele. Otázka typu co, když nemá smysl. Já ti rozumím. Ale my tady nemáme moc prostoru k nějakým důkazům a věřím, že nějaký důkazy jsou. A věřím, že se k nám nedostanou. Opravdu věřím, a jakkoliv si myslíte, že jsem naivní, tak pokud by byl nějaký fakt kurevsky dobrý důkaz k tomu, že nejsme ve vesmíru sami, tak představa, že toho dne veškerá vláda tohle oznámí lidem, tak se veškerý systém, který se tady desítky let tvoří, aby lidi makali, pak šli do důchodu, a aby to fungovalo takhle, to, co všechno se tady tvoří celý ty roky, všechny tyhle jako tak tady to otroctví v úzovkách, jako nemyslím otroctví, já myslím tady to jako, že ten systém, který je tvořený, tak se rozpadne. Na sračky, totálně konec, svět v piči, všichni budou rebelovat, hovna, polovina tomu neuvěří. Prostě tady není možnost, že by přišel do televize
někdo a řekl, tak dámy a pánové, ležeme vám už desítky let tady máme, vole, a stejně by si všichni řekli šílenství, jako, víš co, to je blbost, vole, vesmír, co to je vesmír, a musím platit složenky, víš co, když mi mámě řeknu, mámo mimozemšťaní, víš, že nad náma je nekonečný vesmír, galaxie, vole, různý ty vole černý díry, prostě exploze, slunce, ty vole, hvězdy, mrdy, energie. Ty řekne, na to já nemám čas, ty vole, nehraj ty videohry, protože mi to real, víš, jak. Já to nemyslím blbě, ale lidi nemají prostě, lidi mají jiný starosti, lidi nemají řešit, že tamhle jsou nějaký mimozemšťaní, vole. Víš co, tady musíme řešit jako normální věci, věci v našich životech. Ale jednou přijde doba, snad za stovky nebo tisíce let, kdy doufám, že dojdeme poznání, jako třeba v té knize A my chlapec hvězd, kde budeme fakt jako spolupracovat jako lidi. Overpower RL, děkuji za OP, děkuji ti moc za 20měsíční výsav, děkuji. And I looked up ahead and I saw this kind of glow coming through the trees. Jo, teď je to, jo. I looked up ahead and I saw this kind of glow coming through the trees. First I thought, no big deal, you know, it was deer hunting season. Thought maybe there was some hunters camped up on the hill up there. Maybe light shining through a tent. It was still something really strange, kind of caught my eye. And one by one, the other guys in the crew started looking, but nobody said, oh my God, what's that, or anything like that. It was just kind of an idle curiosity at first. But when we burst into the clearing. Já jsem přesvědčený o tom, že v historii nás museli navštívit. Si vem, že třeba pyramidy jsou po celém světě od různých civilizací, hey. A ty civilizace se nemohly potkat ať díky vzdálenosti nebo kvůli období, v jakém žili, a díky za tohle téma, miluju to. Kámo, Siriusy, ty vole, furt hledají v pyramidách nějaký tajný chodby, někde ukazovali, že tam je nějaká prostě, já jsem někde viděl dokument, zase hovna, nemám k tomu důkazy, nepamatuju si, co to bylo za dokument, že tam je vlastně nějaká chodba, která, že když se tam dají nějaký vály, tak to vysílá nějakou energii do vesmíru. Já jsem to říkal, co když se tady stavili, co když letěli kolem, došlo jim nějaký palivo, vole, vesmírný nebo něco a řekli, hej, my musíme sem vlítnout, tady postavit nějakou našláplou pyramidu, oni si nás nakreslejí tady do těch pyramid, jakože nějaký far, nějaký bruty, vole, víš co, hieroglyfy a tak, vím, a teď my si to tady nabijeme přes tu pyramidu, která hodí nějakou vesmírnou energii, víš co, a poletíme do prdele. A oni z nás budou hotoví ještě, víš co, kdo ví, jak dlouho, budou si o tom povídat a my budeme jako za bohy, ale museli jsme tady natankovat, víš co. Nevím, no. Je to pyramidy v Gíze jsou namířený na svou hvězdí do vesmíru, no. To prostě jako, jen tak jsme to namířili na ty hvězdy, jakože epic, víš co. Když jsme řekli, hej, víš co ne, tak to tady teď takhle postavíme, ty pyramidy. Ještě si myslím, že jsou, že nějaká vzdálenost od nich něco, nějaký číslo, těch pyramid, nějaký číslo, teď je nějaký polo, nějaký obvod, vole, země koule, nebo něco takového. Něco říkali, že nějaký číslo, tam je hrozně dlouhý číslo, že je úplně přesně jako něco na milimetry úplně. Já nevím, rychlost světla, vole. Nevím, jako řekneš si náhoda, já fakt nevím, vole. Je to divný, víme hovno, novej merch, Clouter. Bacha, jo. Je jenom 200 kusů, čet, se vám neměl říkat. Imozemšťani, krásný večír, fety a chat. Davmo, děkuju za 50 korun, děkuju. Pyramidy jsou napojeny na Orionův pás, přesně na milimetry. Where we could see the source of this glow, it was just, wow, you know, I mean, it was just mind-blowing instantly. Hell yes. Geco 1992, děkuju za sabík, děkuju a děkuju Danielce za top donate. Danielko, ty jsi zase top donaterka. Hoši, vy necháte top donaterku čtvrtý stream nebo kolikátej dohromady? Kurva, hypec, vole. To je to, co umím jako. Opravdu jenom 200 kusů. Asi jo, 200 triček, 200 mikin. Nechci lhát. Jo, myslím, že jo. Nebo možná 100 trik, ty vole, teď nevím. Děkuju ti, Geco, děkuju. Rozjel jsem teď donate hype, totální. I inexplicably got out of the truck and ran toward this thing. But I thought. To je zvláštní, že k tomu běžel. To je něco, co je jako zvláštní. Jakože prostě se rozhodl tam běžet jako.
Popojedem. Tak si CZ, děkuji za 61 měsíční lísa, bratře. Velký dík. Děkuju. I inexplicably. A i ten smích byl takový, ale to on říká už jako spoustu let. I inexplicably got out of the truck and ran toward this thing. But I thought it was just going to take off, be gone in a flash and just to odlísne, no. Clearing. So are you driving on a dirt road? Yeah, it's a dirt road. Trees are real thick. This was a part of the contract we hadn't cut in yet. So trees were a lot thicker there except for this clearing. And we weren't the only ones that saw it. We found out. Kdo to viděl? Spooker J, tak seš magor. Piča, to umím, ty vole. Já vám řeknu, prosím, peníze, a už to sypete, vy jste hodný, hoši. Spooker J, okamžitě mu dejte hromadu lásky, čet, a už je mi tady zima jak piča, to je přesně, proč jsem tady topil. Spooker J to tady rozpálil, děkuju ti, bráško, děkuju. Počkej. Já si jenom musím dát boty, já jsem tady v ponožkách, a je mi fakt kosa. Děkuju, Spooker J, děkuju ti moc a děkuju za lásku, děkuju, Leo. Nebyli jsme jediný, kdo je horký? Nechtěl říct, kdo to viděl. Děkuju, Spooker. We weren't the only ones that saw it. We found that later. Že později to viděl někdo další. Sheriff had on file. GPS suradnice Cheopsovej pyramidy je rovnaké číslo jako rychlost světla. Úplně stejný, jo. Úplně. Tak to je asi jako halus, ne? Jako trochu třeba, nebo... Jako, řekneš, jako hele, sorry. Jako náhoda je jedna věc, jako halus je jedna věc. Ale jestli to je na číslo přesný. Jako na číslo. Tak je to divný, ne? Tam by stačilo jedno číslo jinak a je prostě v piči. To. Ano, na číslo. No a to je divný, ne? A jako to nikoho nezajímá. A jako si řekneme, to je pohoda, to je halus, ne? To je pohoda, to je jasný, to, tak to jak vyšlo, jak věděli, vypočítali, víš co měli. Já nevím. People who were in the area that saw it, you know, hunters and fishermen over there at Black Canyon Lake. And the movement that they described was what the crew described when it left. And of course, I didn't see that. But what did they describe? They described this glow rising up and streaking off. I believe they said toward the northeast. There were some people that probably don't want to be public about it. But there was one guy who was just deer hunting, and hell yes. Spooker J, chlap... Sorry, já tady měl umělou ručičku a dojebal jsem ji. Děkuju ti moc, chlapáku, za veškerou podporu, brácho. Děkuju. Vítáme nový subscribery. Děkuju, děkuju, děkuju. Worked in military intelligence and he stuck by what he and his wife saw. They were both together. And another guy that was at Black Canyon Lake. Chtěl jsem dolar, ty krávo! Vesmír je obrovský, je blbost, že jsme sami a ještě mi tvrději, že starověk civilizace to stav šli jen měděnými nastroji a ty kameny mají i 100 a vík tu a tvrdost jak žula. 100 a víc tu na tvrdost jak žula. Víme hovno. 42 sabíků do 2000. Píč, jo. Víme hovno. Děkuju ti, Maťo. No já jsem z toho v píči, vole. I won't mention the name of those guys' name. Oni nechcou být veřejný někteří, víš co, nechcou se s tím spojovat, tyhle. On mi si mají říkal, že jako mu nebylo úplně příjemně, že nějaký tajný samozřejmě lidi k němu chodili a říkali, že by měl mlčet nebo něco takového, no. I won't mention any of those guys' names unless they chose to, but to neudělají sami. Found out later that there was more official investigation that nobody talked about at the time. Immediately, though, this was all nonsense, and these guys murdered him, and
Even my oldest brother, he didn't believe me. He thought they had killed me. What we were doing with the brush that we cut was piling it up. There were piles that were in the clearing so that the Forest Service could burn these piles, you know, when the conditions were right, where it wouldn't spread, you know. Wet conditions otherwise, but where it wouldn't spread, you know. Wet conditions otherwise, but burn up this excess material to reduce the fire danger in the woods. And my oldest brother was tearing those piles apart. He was certain that my body was under there. Oni ho hledali, there were some pretty testy confrontations between him and my brother. And I think even my other brother, Dwayne, he initially took that approach, but he quickly became sure that they were telling the truth. Now, you... What do you... Jo, protože oni ti jeho spolupracovníci vlastně asi mluvil o tom, že se nezhodli s jeho bratrem, protože oni si mysleli, že ho zabili. Víš co, protože on zmizel. Oni s ním měli z práce a on zmizel. Takže... Že... Hej chlapáku, budeš chudej. Spooker Jay to tady, vole, všechno zasponzoroval dneska jak největší boss. Brácho, velký dík. Hele, tam jde o to, že oni prostě s ním jeli z práce a přijeli bez něj. Rozumíš? A řekli mu, hej, řekli ve městě, hele, my jsme viděli, vole, nějakou vesmírnou věc, do něj to jeblo a vrátili jsme se a už tam nebyl. Víš co, co si o nich mysleli? Co si mysleli o jeho spolupracovnících, vole? No jasně, že si mysleli, že ho zabili, vole, a oni ho hledali, no. Takže ho hledali pod tím křovím, ale pak, že tomu říkají, že mu jim došlo, že říkají pravdu, že ho viděli zmizet. No. Remember, when you're going through your mind and you're trying, I mean, this is a story you've told so many times, and this is a story that's been turned into a film, which it's got to be very surreal. But when you look into your memories and you try to go back to that day. Well, I don't try. It's something I try to block out, but it's unforgettable. And there's what do you remember seeing when you ran into the clearing? Well, the whole clearing was lit up with studna tam neměl bejvali jako by dobře. Ran into the clearing. Well, the whole clearing was lit up with this weird glow. It's really hard to for any artist or movie try to duplicate the strange glow there was there. Made everything look really, really pretty eerie, you know, and Víš, proč šumí bokem? Protože bych řekl, že si to úplně... Hell yes. Hej, Spookre, vole, nemůžeš to tady jako sponzorovat, hochu, nemůžeš, ochu, nemůžeš. Dost, chlapáku, dost. A Ali Alex, děkuju za sabíček darovaný, děkuji a děkujem moc Spookrovi. Hele, on si to vizualizuje, podle mě. Víš co, vem si, že když na něco fakt jako myslíš, na ty detaily a tohle všechno, tak... Prostě on jako kouká do boku, ale podle mě je ve svý hlavě, víš co? Je ve svý hlavě, představuje si to, aby to popsal prostě, i když už to popisoval tisíckrát, tak to podle mě nechce popisovat jako jen tak, jako aby to plácal, ale představuje si to znova, no. Má zásek, má prostě zásek. Děkuju, Spookre, děkuju. Did it have a color to it? Proč to nepřeložili, kurva? Really? Really pretty eerie, you know, and did it have a color to it? It was kind of a golden color, but with a kind of a softness to it that was, it wasn't like beams of light shooting out. It was just this haze of light. And did it seem to come from a specific part of the craft, or most of the surface seemed to be glowing? There were darker areas that didn't give off light, but it was the parts that weren't glowing. It wasn't so hard bright that you couldn't look at it, but it had a metallic look to it. So, what did the craft itself look like? It was.
classic disc-shaped craft. Ty různé náhody, jak jste to zmínil, ty skoro čísla nejsou spolu pravděpodobnosti nějak překvapivé. Všimneme si jich totiž až tehdy, když tak pěkně vyjdou. Různých kombinací událostí jevů čísla tady je velká spousta a ty nezaujmou naši pozornost. Takže Kvongo Tome, jak ty to máš vlastně s tím, co tady vlastně jakoby diskutujeme? Vlastně pokud seš takhle, jakože co když, tak víš, že není co když na to, kolik je všude kolik je ve vesmíru galaxií, které jsou opravdu pořízený reálnýma jakoby snímkama z vesmíru. Takže seš přesvědčen o tom, že jsme sami ve vesmíru. Nebo jaký máš vlastně pohled nebo přístup k tomuhle? Vlastně protože nemáme úplně hmatatelný důkaz, že ti řekneme, hele, nejsme ve vesmíru sami. Ale já jsem nevypl, jenom jsem, abych promluvil. A takže fotky jako nekonečných galaxií a tak, jako chápu, že tě nepřesvědčí o tom, že tam někdo je, ale ta pravděpodobnost je jako velká, ne? Jako velmi, jako že až jako mně přijde, až jako mně přijde nepravděpodobný, že si to myslíme, že jenom ta jedna naše planetka v jedné té galaxii je jako real. A teď vidíš, jak je to tam jak písek, ty galaxie, ne ty planety, ale galaxie všude. Já tomu nemůžu, a nejvíc mě drtí, že mě zajímá, jak to tam je, ochu. Jako, to je valba. The, years later, there was a report, I can never remember names, but... Dva díly, já mi ho jsem četl. He worked at Area 51. To bude Lazar. Had something in there. He worked with the tester model corporation to create a model of what he was describing, and that's actually the closest of any of the other descriptions I've seen. But I don't think I don't think these things have just one type of craft. I think there's many, many different shapes. What makes you think that? Well, personal experience. I try not to emphasize these other incidents, but I've seen the glowing sphere. I've seen the giant black triangle. Píšem to viděl víc. Charles G., no jako jo, a my mě ta první díl, já jsem z toho spíš jako, jsem se u knihy a my ho vlastně usmíval a na druhou stranu by mě bylo strašně líto, že bych chtěl, aby jsme to zandali, chápeš? Teď to říká Davčo, no, že to nechce popisovat jenom jako klasický disk, ten viděl on, no. Přesně, víš co ty hollywoodský filmy, já jsem někde vlastně četl nebo slyšel, ty vole, to fakt jako fakt zase teorie úplně. Jasný to jméno. Že se něco stalo, to jsem hochu fakt někde jsem to dal, jako konspirační teorie. Že Hollywood se vlastně pustil do filmu o mimozemšťanech a tohle, aby zpochybnil jakoukoliv důvěru v lidi, že je to skutečný. Někde jsem něco takového viděl, někde jsem něco takového četl. Že vlastně ty filmy, kdy vám dali ty vesmírné disky, přesně, potom řekne, že viděl disk, a co ti kdo řekne? Díváš se moc na filmy. V filmech to je furt takhle takový disk, vole. Rozumíš, co říkám? Že to bylo vlastně použitý, že tady ty vlastně, jasně, je to filmy, je to film industry a všechno, ale že... Někde jsem viděl, že ty filmy, ty o mimozemšťanech a tak, jak je prezentujou, ty disky, to, jak vypadají, on taky tvrdí, že mají velký oči, víš co? A přesně proto prej, někde jsem to slyšel, už nevím kde, že vlastně ty pak řekneš, že já jsem tohle viděl a moc se díváš na filmy. Prostě oni to je ukázaný ve filmech, je to zábava, je to sci-fi vlastně, takže vidět něco takového, tak je jednoduchý říct, hej, moc se díváš na filmy. Rozumíš? Prostě použilo se to jako naše zábava, něco, co vlastně není reálný, co je science fiction, a pak řekneš, hele, to jsi viděl ve filmu, že mají takovýhle lodě, vole, to jsi nemohl vidět, viděl jsi něco a díval se předtím na ty filmy. A... Někde jsem něco takového slyšel, že vlastně to všechno, je to složitý, je to valba, ty vole.
I've seen the giant black triangle incidents, but I've seen the glowing sphere. I've seen the giant black triangle. Other craft that were a ball of light that you couldn't penetrate the light with your eyes, but now this is after this experience. I think the reason my brother Dwayne was persuaded more quickly than my brother Don was that he saw a craft in those woods. Well, it's probably 10 miles from there. Což jsem to viděl předtím. Deer hunting. And it was kind of tic-tac shaped, and that's something that's been observed by, you know, in military reports recently. Yeah. So you see this thing, this this disc-shaped craft, yeah. And then what happens? Hell yes. It's hey, spukre, chlapáku, já se cítím jak naprostý kroko... Já se cítím, bráško, jak naprostý koko, když tady máš top donate a ještě zdaroval nejvíc sabu za stream, víš co? Kdyby to dalo 5 různých lidí, jak jsem s ním v pohodě, ale takhle jsem z toho jakoby nervózní, bráško. Takže páni, ti děkuju, fakt ti děkuju. Dobro, děkuju. Určitě ve vesmíru nejsme sami, to ani nejde, ale nemyslím si, že daná forma života je na také úrovni, aby dokázala opustit svou soustavu a cestovat rychlostí světla, nebo více. Já ti rozumím, Umbro, ale přesně tady je ten argument toho, že naše technologie je vlastně tak nová a přitom už dokáže takovýhle věci, že pokud je někdo milion let vepředu, což je pro nás naprosto nepředstavitelný kus času, a mají úplně, jak to říct, čas pro ně může znamenat úplně něco jiného. Pro ně může být normální, být naživu třeba 100 000 let a seš mladej teprve. Víš, u ně může být čas úplně jinak pojmutej než tady u nás, tady podle našich fyzikálních a všech tady věcí. U nich to může být úplně jinak. Co když u nich může existovat i něco rychlejšího než rychlost světla? Nebo je, nebo jakože nejde ve vesmíru nic jiného než rychlost světla? Jak víme, že vole tam není... Sorry, tady už fakt jako se ptáme, o tom klidně můžete odpovědět, pokud se to ví. Jak se ví, že v jiný galaxii, tamhle na druhé straně vesmíru, vole, nemají absolutně úplně jiný jako věci, než světlo třeba. Že to je píčovina, že světlo ve vesmíru je, že putuje, že... Ale co když tam je něco jiného ještě? Není to možný? Víš, doufám, že mě chápete, jako co říkám. No rychlost světla je, že vlastně, když se na nás teď dívají z nějaký strašný dálky, tak tady vidí ještě dinosaury, protože to světlo k ním ještě nedorazilo. Takže když se na nás teď dívá někdo nějakým dalekohledem, který čumí jako, jako nějak sem, tak k ním nedorazilo to světlo toho, co se tady děje teď, takže teď tady chodí dinosaury. Dinosauři, ano, je viděj. A můžou tam být jiný ty... Počkej, dočeknu to, Jardo, a já půjdu už spát dneska. No prostě to je jedno, hej, nad tímhle se jenom fakt dá jenom, ne, není to právě pravda, že ve vesmíru bylo něco, co neznáme. Krom prvku jako černá hmota, které je nemáme, tolik vyřešené. OK, tak to je, jako ta černá hmota, no jako, víš co, teď jako vlastně se neví horizont události, když projdeš červí díru a takový tam jsou bruty jak svině. Chápeš, že to fakt se tady kurva řeší a my z toho jebe. Asi už je pozdě na tohle téma, borci, už fakt jedu hodně vleval by jako v hlavě. Ve výzkumu jsme limitováni naší technologií. No přesně, a co přijde technologie, že budeme schopni pozorovat něco, co jsme nebyli schopni pozorovat předtím v tom vesmíru. Rozumíš, co říkám? Co když přijde něco, že budeme schopni pozorovat něco, co jsme nebyli schopni pozorovat? Že nevím, nějakou něco, nějakou energii jinou, kterou jsme nebyli schopni vidět tou naší technologií. Ty piče, veši. And started to get louder. Louder? Yeah. It was the guys in the truck heard it too. There was a low thunderous kind of a rumble that you actually sort of felt more than heard. And then there were other high pitched frequencies. I was talking to a group of students from
Technical College, and they were really interested in what the sound was like to try to, you know, compare that with the theories that they had concerning what might be their propulsion. But the increase in volume, hell yes, it suddenly got louder as it started to move. Prostě mají nějaký motor zaplý, pičo, frekvenční, víš co. Kaja Andy, ahoj. Ahoj Kaja Andy, děkuji za savík, vítáme tě s láskou, vítej. And, you know, at the same time, the guys in the truck were screaming, get away from there, you know, let's go, get back in the truck, let's go. And, which would have been the smart thing to do, but as soon as it moved, it startled me, and I just ducked for cover. There was a log there, I got down behind this log, and they were screaming, let's go, let's go, let's go. And I didn't need to be told. I was just gonna, you know, stand up and run away. But see, when I jumped for cover, I went down and forward to reach where the log would hide me. And that brought me closer to it. So when I stood up, at that point, that was the closest I was to the object. How close? It was still like 8 or 10 feet away, you know, from the surface of it. But that was when the energy discharge happened. I've worked on a number of theories about what might have happened. At the time, some of the other guys on the truck were thinking, immediately Steve said, it got him. Like, you know, if you shot a deer, you got it, you know? Right. And so it might not have been as we assumed. To jsem říkal, to jsem si myslím možná pamatoval. Oni si předpokládali, že do něj napálili. Podle mě uviděli, že je vidějí, když to budeme brát takhle. Chtěli vzlítnout a jak tam pustili tu palbu do toho, tak prostě týpka odhodilo, víš co? First was some kind of stun gun or something, but if you shot a deer, you got immediately, Steve said. Ty řekl, že ho to dostalo, jakože prostě ho sestřelili, jak kdyby tam šel, namířili na něj laser, vole, a napálili to do něj, prostě tak to zařval ten týpek, protože tak mohlo vypadat. A ono už se to zvedalo, když tomu šel, takže potřebovali asi, vole, zapnout nějaký energy booster a prostě se to tam zavalilo, no. Rychlost světla je maximální rychlost, kterou se může pohybovat věci, ale podle vědců lze ohnout kasoprostor. To znamená, jako když nakrelis na papír bod S a bod E, a místo toho, ohneš, aby si meril vzdálenost mezi body pravítkem, ten papír ohnes a das ty body kso. Jsem viděl Henry ve Star Treku, myslím. Propíkneš ten papír takhle. Jo, jako co víš, co můžou dělat, vole, no? Like, you know, if you shot a deer, you got it, you know? Right. Sorry, some of the other guys on the truck were thinking, immediately Steve said, it got him, like, you know, if you shot a deer, you got it, you know? Right. And so it might not have been as we assumed at first that it was some kind of stun gun or something, but maybe just closing that gap allowed this energy to leap to ground through me. And like static electricity or something? Yeah, one thing that really weighs heavy in that direction is that when I found years later that the they have satellites or something that record the number of lightning strikes, and that area has the highest frequency of lightning strikes of any place in the continental United States, except for the Everglades. The Everglades has a bit more, but that's over water. So that adds to another theory. What were they doing there? You know? So that area that has a high level of lightning strikes, do you think it makes sense that they're observing that? Or is that why they're there? Do you have any thoughts about that? Well, up until a few years ago, you know, you walk down the rim road, and if you see a tree that's been hit by lightning, you can always see it. It's a strip of bark that's just blasted out of there, and it's all bare. And it can actually still survive the lightning strike. It turns the sap to steam instantly, and it just explodes out the side of the tree, blows the bark off. But
I was at a conference where this lady was. I said, "What's this?" And she says, "That's fulgurite." I said, "What's that?" And she says, "That's when lightning strikes the earth. You've got millions of volts, millions of degrees that form these crystals that aren't formed geologically." Ještě na rozloučenou. Dej dobrou noc a díky za dnešní. Já děkuju moc Pukrčej za sponzorinka, za sabíky, děkuju chlapáku, děkuju. To jsou nějaký ty kameny, že jo? Když uhodí blesk do země, tak to vlastně, to jsme hledali už na Google, ty vole, vlastně. Že se tam vytvoří nějaký krystaly. Čekuj. A conference where this lady, what's that? Ano, jak se to jmenuje? That's when lightning strikes the earth. You've got millions of volts, millions of degrees that form these crystals. Krystaly. That aren't formed geologically. So I kind of leaned towards this theory that perhaps they were looking for fulgurite, že hledali to unique kind of crystal. Že hledali ten krystal. That would be formed by that kind of blast of energy. I'd never heard of fulgurite before. Can you pull up an image of that, Jamie? Jo, to ukáže. See what that looks like. Jo, to jsem viděl tuhle část. No, jsme viděli. Tritonite is something that happens when they call it nuclear glass. It happens when there's either a nuclear explosion or asteroid impacts hit the Earth. That's it right there. Well, these crystals are supposed to have very special properties for people who are into crystal stuff, but what does that say there, Jamie? This co když to dělají oni, vole, tím, že odletějí, anebo to tam hledají. Jasný, že by to tam hledali. Cíle, to nevím, no. What can... Wow. Co jsi viděl? Živole, dneska jsem nečekal, že rozhodl takový vesmír tady. That's wild. It's beautiful, isn't it? Yeah, it really is. That's pretty wild. So you it might be that they were looking for that. Well, who be. Knows? Maybe something that they use for energy. What is that? That's really when lightning struck Santa created that thing? That's wild. That is wild. Look at that. It looks like a tree coming out of the sand. That's guessing nuts. That was wet sand. Yeah. But yeah, well, it's right next to the beach. It must be wet. Uh-huh. That is next to the beach. It must be wet. Crazy. That's really wild, man. Catch new episodes of the just crazy. Takže jo, dámy a pánové, Travis Walton. Nečekal jsem, že se do toho pustíme takhle do hloubky dneska, upřímně. Jenom jsem čekal, že si o tom něco povíme. Ale za mě je jako velmi zajímavá záležitost s Travisem. Říkám, tak jeho knížka je asi teda k nesehnání. Našel jsem fakt nějaký překlad hrozně asi před 10 lety, ještě než jsem začal streamovat, tak 2 roky předtím jsem našel nějaký článek, kde bylo přiložené asi 2 stránky z té knihy, yes. Kde popisoval tu loď. Neverím, že jsou to 3 roky, bratu. Keď už preberáme ten vesmír, počul si o projekt Star City. Myslíš Gamesku? Prajem tebe a chatu zdravíčko, lásku a mě je v duši. Děkuji, Inspektore. Menší než 3, menší než 3, menší než 3. Děkuji za 3 roky. No, jakoby... ta kniha, vole, kurva. Travis Walton. Kniha. A je to určitě ta kniha, ve který říká ty věci, jako ty detaily, myslím. Se v piči, no. To... Víš, co tady prostě je, že dřevorubce na zemštěn operovali ho. Dodnes se neví, co se přesně stalo. Oni ho vůbec neoperovali, operovali ho v tom filmu. A nejsem si jistý, jestli tam pak neříkal. On tam byl vlastně víc dní. On se probudil a tam to popisuje, no. Příběh Travise Waltona. Do dnešní doby nejlépe zdokumentovaný a prokázaný únos mimozemšťany. Matně jsem se rozhlédl, abych se... počkej, tady to někde. Kurva. Tady je koment. No, to je prostě kousek, no, jenom to ani není ono. Mám 2 věty. Já nevím, jak se jmenuje ta kniha, upřímně. To nebude to Fire in the Sky, to nepsal on. To musí být ta kniha, kterou psal on. Mně totiž je víc knih. Travis Walton Book. Ale já chci tu, kde on odpovídá. The Walton Experience se to jmenuje. Jo, autor Travis Walton. Walton Experience, stojí to $299, to vidím na Amazonu, amíku. Nevím, jestli je nová. Ako to jmenuje, by Travis Walton, to napsal on. $299, říká z $800.
thrift shop. Do nějakého thrift shopu to běž najít, píčo. Víš co, tady je thrift shop, mají ho tady $140, paperback. Když klikneš, select condition, unavailable, není to k dispozici. Co to je v píči, no. A co online knihu, nemůžeš to najít, dovolte on experience online book. Moc za knížku, no je nedostupná, protože je vyprodaná, je stará už. Nevím, v jakém roce to napsal. V 1900, to najít. Kniha publikována 1978. Víš co, to je jako docela doba, no. Se to bude, kde nemají webovky. No je to v piči, nejde to se. Já jsem fakt našel úplně krátkej, hrozně krátkou, kde popisuje tu mimozemskou loď a to bylo zajímavý, jak piča. To bylo fakt jako zajímavý, to jako popisoval, že jako jak tam byla nějaká páka, že s tím pohl, vole, a úplně zbičo, že se tam celý takhle nějak, vole, valba. Prostě Travis Walton vás, myslím, může docela zaujmout, pokud vás baví tohle téma. Určitě najdete spoustu videí, ale spíš English, dá se to jako přeložit česky, ale... že tam viděl hvězdy a křeslo, no a že jak s tím pohl, tak se to celá ta obrazovka prostě jakoby... Jakoby ne obrazovka, jak kdyby to viděl před sebou, jak kdybys byl hochu podle mě ve hvězdáři, jak se to jmenuje, planetáriu a jak kdybys to otočil, tak on že to udělalo prostě no přepal strop, že se to udělal vesmír. No, tak dneska jsme si docela pokecali o mimozemšťanech. A tady je ten příběh, který jsem vlastně neviděl, o který se optal Betty a Barney Hillovi. Ty vole, o tom vůbec nic nevím. To se ho vlastně ptal ten Joe Rogan i dokonce. A prý ho tam uklidnilo, že tam s nimi na palubě byl jeden člověk. To jsem říkal, že když tam viděl, že tam viděl člověka, že řešil, že tam byl člověk a že neví, jestli jako s nima spolupracoval jako někdo ze země, anebo jako s nima spolupracujeme my. To je alba. Kdo to byl? Jako kdo ten člověk? To mám vědět, vole, on to nějak popisuje, já nevím. Neví, kdo to byl, ani nevím, jestli tam je řečený, jak vypadal ten člověk, v čem byl oblečený. Nevím, no. Vidím tady dokonce nějaký pořad. Tento příběh. Proč by ti muži ujeli? Proč by se na místo vrátili o pár minut později? A v případu pohřešování se počítá každá vteřina. Tady ale vůbec Travis není. Tady nějaký dokument, vole, ale tam prostě oni tam Travise nedají, oni to dělají bez něj, vole, to tak co to píče. On byl nafetovaný nějakou organizací. Proč by ho vrátili, vole? Víš co? Proč by ho vraceli, kdyby ho nafetovali, vole, a zkoušeli na něm nějaký píčoviny, nebo já nevím co. To je prostě... Nevíme hovno, vole. Já vím, že to používám, vole, tu hlášku moc často, ale víme hovno prostě. Co na ty lidi jedla, kam chodil na WC? Jako ty si myslíš, že tam takhle chilloval, jakože... Hej borci, kde je tady hajzl, abych střelal vychcat. On to neví, on se to nepamatuje, on to časově jakoby... Jak ti to mám říct? Já jsem to nečetl, tu knihu, já vlastně ani nevím, jak popisoval ten čas tam, ale on si pamatuje tady to vzbuzení, pamatuje si nějaký chození po té lodi, ale další dny si jako nepamatuje, jakože by, vole, si tam chilloval a viděl, jak lítají kolem nějakého měsíce, rozumíš, on prostě... se pak objevil dezorientovaný u nějaký telefonní budky. Nevím, no. Chce to, abyste si o tom třeba zjistili víc, abyste si našli nějaký dokumenty nebo nějaký jako rozhovory s ním, určitě jsou jako dlouhý rozhovory s ním, kde to popisuje. Hele, ten člověk lhal, prej zadržoval dech na tom poligrafu, nevěřím tomuhle příběhu osobně. Ten týpek si to vymyslel 14 dnů potom, co dávali premiéru nějakého UFO filmu. To jako vymyslel asi hodně krutě, ne? Jako na jednu stranu. Zadržoval dech. Ty piče, nevím, no hoši. Jako je tady ta možnost, no ale...
Ne, jsem z toho takovej v píči. Je tam spoustu možností.